stříbrná elite. Oha, vidět si rád dušel. Počkej kokot, vole, hlavně, že jste dostali 6000 dárků, jak od Santa Clause, bazeran ti posraní. Původ Ristovská byl 5 měsíců v kuse a posílá smutnýho smajlíka, což jsem kurva nepochopil. Fumu, neděkuji moc. Děkuji, děkuji moc, chlape, děkuji. Tak. Dámy a páni, já bych vám rád pustil jedno video, které jsem tak nějak nepochopil. A musím vám ho pustit, to je taková píčo. Hoši, to je fakt sračka, OK? Já... úplně nevím, jak to teď mám otevřít, protože... Bacha, bude to řovat jak píča, nevím, jestli jste to viděli. Právě mi přestala fungovat myš, dobrý. Jo. Hoši, jestli jste nevěřili v ufouny, tak já teď věřím. Tahle maska je podle mě má ufoun. Myslím, že jste to většina viděli, ale já vám bez prdele říkám, že tahle ženská je z vesmíru, je nemocná, nebo je normálně E.T., je v ní normálně vetřelec, narvaný nebo něco. Ivo donatil 40 korun, já si koupil minulý rok LG G4 za 16k a nelituji. Jak se má Sárinka? Má se skvěle, brácho, moc ti děkuju. Děkuju moc, děkuju za krásný donate, ať slouží mobil dál. Hoši, sledujte, tahle je fakt vyjetá jako klobása. Mám normálně strach, sleduj tady na konci. Ne, že by to na konci jako se usmála, ale sleduj, ona... sleduj. Ona má normálně robotický hochu pohyby. Ona je robot, normálně z vesmíru, sleduj. Pičo, jako hoší, jako soráž, ale fakt se na to zadívejte. Kyborg! Ty pič! Já jsem to mal na schýzu. Dívej. Čo vole? Hoši vole, tohle se vám objeví u postele. Jestli budete zlobit tady. A takhle se na tebe bude dívat a říkám ti, že půjdeš hodně rychle do prdele. Ty vole. Takovej space motherfucking, ty vole. Počkej, týpek mi poslal. Počkej. Dermon 23 právě subscribe. Dermone, děkuji moc za donate a děkuji, že jsi přidal i sabem. Moc ti děkuji, chlapi. Děkuji moc, pak tady mám ještě něco, vůbec nevím, co to je. Vůbec jsem to neviděl ještě, takže třeba to bude nějaký fail. Díky moc, Dermo, nesahuje, naložte mu koblížky. Je nemocnej. Je nemocnej asi, hochu. Je nemocnej. Vypadá, jak kdyby měl Downu syndrom, no. Prvně jsem si myslel, že to je nějaký vole, joke jako hafo, ale nepřijde mi to moc joke taky. Ale ta vesmírná maska, ta je hoší, vole, jinak ostrá, jako. To ti říkám, že ještě nebudu spát tak 12 let, než vole, to poberu.
Kyborg, real shit, Kyborg. Mě zajímá, co by k tomu ta ženská normálně řekla. Potřeboval by prohnat kolem bloku. Samil právě resubskyl, byl 6 měsíců v kuse, nechtěl jsem z něho udělat nikoho blbýho, je nemocnej a nebudu se tomu smát, omlouvám se. Díky moc Xanile za půl roku resubu, díky moc bro. Čekuj, toto je bez piče, Kybor. Bez piče. Hej, já potřebuji zjistit, kdo to je ta ženská. Ona má informace o vesmíru, na 100% má informace o vesmíru, hochu. Informace o vesmíru, hochu, ta ženská má informace o věcech, o kterých se nám ani nezdálo, hoši. Hochu, musíme ju sehnat. Musíme ju sehnat, podle mě se jmenuje, ty vole, prostě bychom nepobrali ani jméno, normálně bychom ho nemohli vyslovit. Nějak tak něco, takhle se bude jmenovat. A jebu to. Oka, nebudu se jí smát, podle mě je prostě z jiného vesmíru, jako. Let's go. Nastavíme GTA, dámy a pánové. Dáme si hůl GTA.